No jo. Dal jsem si pěkně kuřátko a bochníček chleba a je mi hej. Končí dnešní jen blbni a tak by se mohl pan inženýr rozloučit, protože jak jsem ho viděl minule, ten už byl kosta kůže. Jen blbněte s těma dietama, rozlučte se honem. Dělejte to i za mě. Já už jsem dneska fakt k smrti utánej. Ježišmarja, no to máte z těch vašich blbinek. Když jste měl takovýhle Milana, tak jenom kvetete. Dělejte fóry a rozlučte se. Hezký úsměv teďko na vás buchty poletěj, no. Ne, že by na vás bylo něco k sežrání, to ne teda, ale jen blbněte s těma vašima dietama. A vy taky, už byl.